Tak jak bys zhodnotila dnešní utkání? Musí být určitě spokojenost na straně Slavie. To určitě je. My jsme si od začátku šli za vítězstvím a to si myslím, že jsme i ukázali a potvrdili. Dnešní derby skončilo nejvyšším rozdílem z těch všech tří derby, tak bylo to nejjednodušší derby pro vás? Neřekla bych úplně nejjednodušší, ale už i ten předzápasový trénink, tak bylo vidět v nás úplně energie a že to jdeme odmakat, že to do toho dáme všechno a myslím si, že dneska od začátku tak se nám všechno dařilo, to, co jsme chtěli a ty goly nám tam konečně padly. A je to tvůj první titul ze Slavií, tak je to dvojnásobná radost pro tebe? Myslím si, že určitě, protože já jsem nikdy ještě nic takového nezažila a tohle je, myslím si, sen každý hráčky, takže se mi to konečně splnilo a mám radost a jdeme slavit.